Brno je město trochu zvláštní. Ve všem je o krok napřed. Jako první má nejvyšší budovu v České republice, první elektricky osvětlené divadlo na evropském kontinentu a první třinoherní divadelní soubor na světě. Divadel, kde hrají tři herci, je na světě asi více, ale zatím neví, že hrají Třinohru, která byla založena právě zde, v Brně, třemi herečkami Danou, Bárou a Nikolou. Oficiální název jejich autorského třinoherního souboru je Divadlo Malé hry. Divadlo Malé hry, to vzniklo úplně přirozeně, to se nedá nějak datovat, ale jisté je, že jsem s tím začala já. Já jsem byla na volné noze a spolupracovala jsem s Petrem Šerhoufrem, protože jsem jako dítě vyrostla na provázku. A pod tímhle názvem jsem vlastně hrála divadlo jednoho herce. A pak se úplně přirozeně rodině, že jo, jak už to v rodinách bývá, přidala Niky. A Niky se mnou hrála, takže jsme byli dvě. No a Niky šla na konzervatoř a tam byla Bára. A my jsme najednou pochopili, že to je ta třetí, která nám chyběla. Že vlastně ty dvě, to je, to vždycky říkal Petr Šerhoufr, dvě to ještě, ale tři, to už je divadlo. První chvíle, kdy jsme spolu byli na jevišti, bylo tady v divadle Bolka Polívky a bylo to, když tady holky hrály pohádku a já jsem strašně zatoužila hrát s nima. Seděla jsem v tom hledišti, dívala jsem se na ně, protože tehdy jsem studovala v Brně a oni na konci toho představení si zvali děti na jeviště a pozvali si tam i mě. A tehdy jsme tam udělali takové první společné divadelní kolečko. My když jsme vlastně vyšli tu školu, byli jsme společně s Bárou na konzervatoři, tak jsme si už tenkrát jsme tušili, že nebudeme úplně takový správný typy pro to klasické divadelní angažmá. A říkali jsme si, co my budeme dělat. A každá cesta začíná jedním krokem. A tenkrát ten krok asi byl, že jsme si vymysleli, že zkusíme zkrátka společně udělat pohádku. Je to pohádka Ježi Babi a Ženichové, naše vlastně nejzamilovanější věc, protože byla taková první, kterou jsme dělali společně my tři sami a naprosto autorská. Naskoušeli jsme si ji v nějaké sokolovně. Daniela ji napsala a teď my jsme s tím začali vlastně jezdit, začali jsme to hrát, protože pro nás tenkrát, pro nějaký studentky, bylo mnohem snadnější začít produkcí pro děti než pro dospělé, že jo? Takže jsme začali s tou pohádkou a ty jsme si říkali, ty prďo, nás to tak strašně baví a to je to dětské divadlo, to nikdo nechce dělat, takže on nám to ani nikdo nevezme. Jo, a takhle to vlastně začalo a začali jsme hrát tady v divadle, pak se samozřejmě přidali další pohádky. No a nicméně potom přišel ten nápad na to představení Nebe, které máme dnes večer. Má nějaký nový zhasínání? Zmizel. Jednou mě pozvali k rozhovoru do rozhlasu a ptali se mě, co dělám. A já jsem tehdy skončila školu a úplně jsem neměla do čeho píchnout, no prostě jsem nedělala vůbec nic a bylo mi strašně trapný říct, že nedělám vůbec nic. Tak jsem si vymyslela, že právě s holkama připravujeme představení, které se bude jmenovat Nebe. Ten název jsem si nevymyslela, protože my jsme opravdu s holkama tehdy snili, že bychom nějaké představení společně udělali, ale neměli jsme dostatek odvahy, protože jsme neměli režiséra, neměli jsme text, který by opravdu mluvil o tom, o čem jsme chtěli mluvit my. A jenom jsme si říkali, že by bylo krásné, kdyby to představení se jmenovalo Nebe a končilo tím, že odcházíme všechny tři s andělskými křídly. No a když jsem vykládala tady tuhle představu do toho rádia, že teda připravujeme to představení Nebe, Nanka to poslouchala tady v Brně u rádia a říkala si, aha, do prčic, tak to, abych něco začala psát. Ona říká, že jsem si pomyslela do prčic, já jsem si pomyslela ještě něco peprnějšího, ale prostě jsem šla, vzala jsem z toho bílých papíru a začala jsem psát. Dneska už si to píšu do iPadu, už jsem se rozmazlila, ale tenkrát jsem potřebovala ten bílej papír a já jsem psávala pohádky a psala jsem scénáře pro děti
Takže nebyla to úplná novinka, ale nevěřila jsem si samozřejmě, že já můžu napsat scénář divadelní večerní hry, aby vůbec jako toho diváka zaujala. Takže a pak jsem si vzpomněla na Petra Scherhofera a on se mi zdal sen, že ten Petr vchází do dveří, otevírá dveře. A já jsem mu říkala, jak se sem v tom snu, jak se sem dostal. A dítě je zamčeno. A on říká, to musíš věřit. A já jsem najednou si uvědomila, že mám nějaký ty dveře. A že skutečně musím věřit, že ty dveře otevřu a že to půjde. To jde men vali. Kde to jsem? Nebo? Jsi nějaký pitomej vtip! Jdeš pozdě, Šupinová. Můžete mi, prosím vás, vysvětlit, co po mně chcete? Podpisy. No, tak co chcete podpisy? No tak honem, honem, deníčky, pamatníčky, potečky, papírky, lístíšky, stupenky, máte? No, nemáte, to je alespoň se tím mám. Tak, Adeva, já mám svoje tušičky, pastelky, propiska, jiný hovaníky, no, šup, máte? Psaní pro tři herečky je zábavný, protože to je vlastně jako kdyby o nás. Já nemyslím, že ty hry jsou o nás, ale je to pohled celé té skupiny lidí, která nás obklopuje. Nebo i v kavárně. My třeba sedíme a já tam slyším ženský, jak si povídají. A to jsou někdy témata, to by člověk jako nevěřil, co se dá probrat u kafe. A já se přiznám, že poslouchám. A poslouchám a zapisuju si to, anebo holky poslouchají, zapisujou si to a pak mě to říkají. A v podstatě nám to vytváří ty postavy, že ty lidi se nám tak vzájemně doplňují a ono je zajímavé, že žijeme v nějaké době a ta doba sebou nese určitý atributy. Takže ty starosti těch žen jsou tak jako více méně obdobné. Je to jedno, jestli je to kadeřnice, herečka nebo učitelka, tak jak to máme v nebi, ale vlastně to téma je vztahy, to téma je láska, to téma je vůbec uplatnění se tady v téhle době, v téhle společnosti. Takže o tom my píšeme a reagujeme jako kdyby na ten vnější svět. Sedím třeba s kamarádkou, s Liduškou Procházkovou v Zemanově kavárně po pedagogické radě. Lidka sedí zády, okno, já mám pěkný výhled ven. A kdo pak to tam za okýnkem na mě mává a třepe s ním? Zpovídá mi Lidu, hele, zase uchyl. Představ si, Lída ho neviděla. Ona měla ve výhledu fikus. Uchyláky jeden! Holky, by se měla aspoň čím chlubit. Všem jim to chtělo to kafe otrávit. To by bylo drama! Paní nebeská, patrně máte o dramatu zkreslené představy. Já? No dovol. Já jsem vedla dramatický kroužek, ještě když ty si tahala kačera. Ano, Karenino. A moje volba režie nebyla ani tak, protože já jsem potom toužila, že mám ty ambice, ale mně došlo, že když zkoušíme, nebo když už se ta hra píše, tak mi dochází, co funguje a co fungovat, jako kdyby nebude. Jo, a takhle jsem jakoby začala a tím pádem, že jsem do toho stále kecala a kecala už od toho, že když si vezmete, když se vám dostane do ruky text, tak vám vlastně dojde, že buď to vás to jako baví a už tušíte, jestli vás to bude překvapovat, anebo si řeknete, hezká knížka, zase to odložíte, jo. Takže já zkrátka, mě hrozně rozčilovalo, když to nefungovalo, tak jsem do toho začala strašně kecat, jo. Vzhledem k tomu, že jsme velice alternativní divadlo, tak všechno probíhá trošku jinak než v tom klasickém. Vlastně ono se to vyrábí až na těch zkouškách a ty texty, které jsou napsané, třeba člověk zjistí, že mu vlastně
že to nefunguje, že to musí být trošku jinak, aby to jedna věc je něco vymyslet a druhá věc je to materializovat. Stejně ty představení, které se potom hrajou, tak jsou závislí na tom, jaká je odezva toho, ta magická odezva toho publika, takže tam je přesně cítit, že některý publikum vyloženě vyžaduje komedii a přesně cítit, když je to publikum, který chce být intelektuální. Takže ta samá hra, i když je to třeba komedie, tak se najednou vypíchnou momenty, které jsou mnohem hlubší a opravdu to jde v ruku v ruce s tím publikem, což je hrozně zajímavý, že to by člověk neřekl, že si řekne, tak to uděláme. My jsme se ve škole učili, že divadlo je předem domluvená věc, že jo? No ale vy potom začnete hrát a zjistíte, že ty diváci to chtějí jinak. Jako je to sakra cítit. A když to neuděláte, tak to zkrátka nesedne. Jo, takže já sice na těch zkouškách do toho kecám a pak už do toho nechám kecat jenom ty diváky. Danka má ten nepopiratelný talent psát. Vicky má ten talent režírovat, takže vlastně ty velmi podstatné složky toho představení máme obsažený. No a teď co zbylo? Jo, tak kdo se bude starat o nějakou vizuální stránku, o světla a kdo se bude starat o hudbu? Mě hudba konkrétně nesmírně inspiruje a baví. A já vždycky vlastně odjakživa, když poslouchám hudbu, tak tu dobrou, pro mě dobrou, poznám podle toho, že si začnu u ní představovat. Začnu mít sny, začnu mít vize, vidím různé scény. A nebo mě jenom podnítí k tomu, abych nějakým způsobem taky začala tvořit a snít. A dost často se mi stává, že když čteme Dančiny texty, tak já už přesně vím, jakou tu hudbu použiju. A vlastně hudbu poslouchám pořád. A je mi v podstatě jedno, jakou je hodně široký záběr. Takže i když neskoušíme představení, tak já vlastně nadpracovávám dopředu, že poslouchám. No a takhle, takovýmto způsobem já dělám hudbu představením, že poslouchám a pak máme nějaký situace, které cítíme všechny tři, že by něco potřebovali a já už mám tak jako poslucháno, já vlastně můžu i předvíst, jak pracuju. Já mám takovýhle starý sluchátka, obrovský, a ty zapojím do tohohle kamaráda. Kde to má to díru? Najdu si nějakou tu hudbu a pracuju. Ahoj, kluci! My teď připravujeme knížku. A ta knížka je druhá v pořadí a je to vlastně 10 pohádek. A protože já jsem si tak chtěla odpočívat od toho scénáře a nešlo mě to, tak jsem začala psát pohádky a ty mě šly sami. No a ráno jsem to četla holkám a oni mě to zabavili, že se to musí vydat. Takže mě to vzali ty texty. A tím pádem vyšla knížka. A teď chystáme druhou, protože pro úspěch Bára na tom moc pracuje, protože ona všechno koordinuje. Takže díky ní ta knížka vypadá krásně, takže už je vyprodaná skoro, takže už teď chystáme druhou. Tady u té knížky to jsou ty pohádky a malé hry. Ta barevnost ještě není úplně daná. U každé pohádky bychom chtěli trochu jinou. Ale nevíme jak, že nechceme, aby to bylo moc barevné, že by se nám líbilo neopakovat jenom dvojbarevně, ale prostě každá pohádka bude mít jenom pár barev. To bude super. No, podívej se. Je to 10 pohádek, které jsme četli vlastně v televizi. A jsou to takové legrační pohádky a taková komedie pro děti, no. O různých příšerách, strašidlech a paní učitelkách. My bychom moc rádi inspirovali všechny k tomu, aby se nebáli dělat, co vlastně, po čem touží a co chtějí. Každý v sobě má poslání, svoji životní touhu. A tu touhu, když následuje, poznají, takže k tomu cítí vášeň, ať je to k čemukoliv, tak pokud tu vášeň následuje, tak vlastně vznikají ty nejkrásnější věci a ten člověk se cítí skutečně šťastně a ví, proč ten život žije. A já si myslím, že nejdůležitější je, abychom žili, aby jsme měli lidi kolem sebe, který máme rádi, a to si myslím, že proto bychom měli udělat úplně všechno. Takže následujme se, ať to vypadá sebepodivněji, ať na nás ukazují, že jsme blázni. Vůbec to není podstatný. Podstatný je to, aby jsme my byli přínosem sobě a druhým.